Je proti němu Mordekaj Kaiser, je dobrá nevěno Mordekaj Kaisera? Ano. Beru to, vole, jolo, slíbil jsem to, kámo. Mám moc jistý, až můžu tady z toho. Tak jsem měl nás čet. Já i když mám peníze, čet, tak já se snažím šetřit, ok? Co nejvíc to jde, kámo. Proč bych jel tam, když to stojí 4x tolik, když můžu jet sem, kámo? 30 euro z let z Malty, to je páteční taxi dražší, je to dosáhle levný, kámo. Nosferatu Vladimír hraje Bariéru a Dark Harvest. Co to sakra je? What? 19 tisíc ft. 49 euro. Nice. Víte, co to znamená, jo, chat, what? Jde na to. Víš, Draven Lulu, kámo. A Lulu hraje Guardian. To budu až večer v Praze, protože to letí do Česka. Vím, teďka hraju, kámo, Ignite, třeba to půjde. A to udrž možná pojede do AD, no. Okay. Dobré. Mardipen je hodně late game, že? Když třeba, že budu takhle tradit miliony, by měl být docela jako worth pro mě, si myslím. Mordy je docela crazy, ale... Nice. Víš, jak to jde najednou. To je ono, chlapi. Ale first bat. Jak mu ho dát Vladimír proti Fizzovi first bat? Takže bych hledat divenul. To já si píču semena, že? On se učuje back a teleport. Musím trochu pušnout. Já to musím ještě pušnout, kurva. O můj bože. Jsem vajzu. Oh nice, nejsem. Spawn má vždycky spely, ok, když jsem tam na linku, aby jsem byl silně rychlej, za mě EQ. Oh bože. Ty pičo, má normálně ultinu. Proč se nezautil, kámo, nezavěl by mě? Podle mě by mě zajímal, kdyby byla ultinu no cap. Dobrý. Možná na Ignite, podle mě. Otázka je, jestli bych ho teďka zajebal s Ignitem. Co myslíte? Jsem tady. Dožím to. Nice. Dobrý, nemá útrnu, ani flash. To jsme hrozně obšlovalo proti Vladimírovi. A mi nechápu, co to nejde, Vladimír, kamo, Dark Harvest a bariéru u vás? Ne, proč neberem draka? Co to je, frýzuje ten čuráček? Pičo. On nemá ani AP, i ten by the way. Oh můj bože, já to nechápu, když je tak silnej, kámo. Alebo se do něj, kámo. Když tam asi nejdu. Ty nemáš shield? Ten se to fakt cítil, kamarádičku. Ten se to fakt cítil. Že pojedu za tebou z mostu do Prahy, abych si dal tu fotečku. No, Janko, jako... Hele, jestli... Fakt někdo chce jít na Clash kvůli tomu, aby se mnou fotku, tak tam určitě to nejezděte, kámo, protože já nejsem budu někde zašitej, anebo už absolutně kantáre. Takže to bych určitě nedoporučoval, Janko. Že my vyhráme, že bych vyhrál za Riven, konečně. Kde je Mordekaiser? No tamhle je Mordekaiser. Easy plátky. Ok, 2000 bance. Druhá zlotěl to. Píču z vole. Nice.
Pojď k nám, ale! Nice. Nejde, že se staví Hydra, kámo. Ty píšou Black Cleaver hnedka. Vede dnes vlastně už dává ty cooldowny. Dobře bejt. O můj bože. Uf, to bylo trošku greedy už, ale vybeďte si mi ultinu. Ah, oh, prostě tak. A nebylo to worth, prát hodně moc goldů. Ach jo. Ale... Ona mu neměla ultinu. A on tak úder dává hrozný pecky, ty píčo, kolik mi najebal. Tak úder, no, to je hrozný monstru, dává ten úder. Kámo, oni prostě prohráli bez údera, já to nechápu. Já to nerozumím, jak mohli prohrát, kámo. Co jako dělat? Nice. Nice. Prostě to nejlepší hráč, nice. Oh, můj bože. Nice, oh můj bože. Nechat draka, kámo. Dobrý. Nice. Nice. Ale kurva, kdyby kámo někdo mi pomohl. Já to normálně udělám všechno, kámo, noukama 100% nebyt jsem dal já. Jako je to dobrá hra, kámo. Jako 11-3 a prohrát, kámo. Já jsem taky moc rád, jdeme se víc spamovat, kámo. Oh my god, jsem na 119 LP, kámo, byl jsem na svým píku.